Takový tutovka na to mě jde. Co? Takový tutovka. Ecco qua. Ecco.
Hezký míč, Karle. Tak počkat, pojď, Jardo. Utočili jsme. Penalty dávají gól jenom sram. Kolik konce? Koncert. Ale
Thank you.
No, tebe, tebe. Jako byl jsem v detailu celý poločas. Tak si to máme do kabiny, rozdeme na cestu Ekrane! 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 Ekrane!
Ale jo, si se tak